Dobrý, takže o nic nevím. Let's the start. Počka. A ty když se rekonekneš, tak se ti resetne i hydratace a energie. Ježiš. Což asi jako nikdy nemělo být. Setting, což ti opravíme tak z audio. Já jsem se do více asi mít ještě rozbraně. Tak. Máme, nápoje máme. Tak. Vendor. Mám 3 plus 1 plus 45. Mám pro tebe věci, které se ti budou líbit. Asks? Asks? Na to, že to mám na Epic, tak... To chvíli trvá, kým se to... No, ty už si našel úplně všechno, jo? Check the convenience store, check the demolished building, ok. Artlock. Že co, ještě jedno? Nic. Charakter. Endors, jo, vidíš, to jsem si chtěl koupit ten, že? Já jsem udělal první dva questy, nejsem nějak daleko od vás. Kdeže se dal koupit ten Eikog? Gany a tam máš Eikoga a... Jo, už ho vidím. A musíš ještě tu nasr na Eikog. Za 2K seš kokot? No nebyla v nám. Dávej, dělej, moje. Teď jsme tím uvažili, jestli si nechal asi to přehodit. Jako to nechci ztratit, ty vole, na to jsem příliš chudej. Dobré, controls. Eikog? Že na to musím ještě koupit? Tam je třetí řada napravo, je tam ještě taková jakoby to lížina na Eikog. Třetí řada. Čtvrtá a je tam přímo napsaný Eikog Mount. Čtvrtá řada. 2, 3, 4, 5. Pátá řada a třetí zprava. Proč furt přidáváš, vole? Vol jsem si nešiml toho volného řádku. Když to říká od začátku, šestá řada, tak klikni na tu sedmou řadu, to je jasný, že je to ta osmá, ne? Já se ještě musím trochu ponastavovat grafik. A kdyby se podíval sám, tak vidíš, že je to ta devátá. Kontros. To je blbec, ty vole. Bože. ty se můžeš rozlížet ve skoupu, ty vole. Jo. Když podržíš kolečko. Aha. Nice. To je hodně cool, že si můžeš takhle zkontrolovat i rohy. Nebo rohy, víš co? Mhm. Jako reálně tu využiju asi tak 3x, vole, ale... Ale je to cool. Jo. Ty tam máš nabindované to medický? Zatím ne. Nedá se tím nějak. Dá se, když si dáš 4 a háčko, tak si ti otevřeme medické. 4? Čtverku. To musíme asi angličku po vesnici. Alebo no. Si to prebinduj. Ano, si přebinduj, já jsem si to přebindoval třeba. To zní, no proto jsem se ptal právě, no předtím, jak se ukazoval, jestli máš anglickou nebo českou. Uvidíme, jak jsem si to ponastavoval. Dobře, ještě trochu settings, controls, crouch. Control. G, H, ref. No, krev, bandáž. Turniket, ty bandáž. To tak zrovna, jak máš u sebe. Já tam nemám. To, právě na výběr.
Počkej, turniket, jestli strčím do prdele. Do kapes. Splintu, Balgin. A kanál jenom má místo v inventáři. Ten batěhu se mi líbí. Batohu. Jako na to, kolik, vy skupin to od... Počkej, ty můžeš dát batěhu a ještě tam narvat zbraň. Ne, víš, tak mám si questy. Jenom to. Task. Jo, ne, normálně. Ty můžeš dát jenom menší do většího. Ale i tak je to hodně cool. Já jsem fakt dostal jenom škrábanec za celou dobu, ty vole. Check the gas station, check over the store, check demolition building. To ani nebyl hit, jako on mě vyloženě jenom škrtnul, vole, do ramena. Tak jdem, jde si častě. Jo, já jsem mu heliportu čekal. Ktorý? Áno, som to. Yep. Ja. Odvoz už nám letí. Aj tak umrem, ako malá devka. Ne. Ježiš, sme ve třech, by bolo. Už to bude líp. Teda to taktická mapa by se mohla zničit. Zmenšit? Zvětšit? Zmenšit. Ta taktická mapa, ta malá. Jo. Mám mi zabíral čtvrtku obrazovky. Taky máš 5-2 zoom. Přemýšlím, jak to zmenšit. A už letíme a už cítím dropy. Lebo taký sekundový vieš, kým load. Tak, sekundový predá. Vidím negra. Vidím negra. Vidím, myslíš toho, co tam zapomněli cítit? See ya! Já si nahodím, prosím, protože budem brát. Beráme se. Počkej, si iba u teba vypnem zvuky. Aby som to nemal duplikované. Nestíš. Vím, že sme tři, ale vidím nás dva, vole. Ja som za tebou. A vidíš sebe? Ne. Ja mám 4 oči. A nevidím. Prečo mi neukazuje na mape tasky? No, nevidíš. Ty sem musíš podle tě... Aha, popiskou. Podle popisku. Popisku po případě, tam jsou koordináty. Před námi? Před náma, kontakt. Jo. No, že se nestydíš tolik rán na jednoho? Ale když si nejsem jistý, tak já radši mi pošlu víc. Double tap. Double tap na double tap. double mac tap. Lava. Kokot z brokovnici. SKSO. Jo. Moje nyní. 60 to ran do toho. Oh my bože. Oh. Mezi velkýma zbraněma to je nejde přehodit. Můžeš mi dát batohu, ale nemůžeš ji přehodit. Takže škoda. Můžeš? Normálně. Z batohu do ruky. Jo, jak to zbatil, ale on myslel ale... rychlo. Jo, rychlo. Rychlo. Akanko, rychlo jsem. Půjdu podél cesty, když tak nahoru, kopečka. Jo, jdeme rovně. Jestli něco spuknu. Ale ještě...
na střel zleva? Jop. I vole, to někdo prasí ze zhora, spíčo. Buškempa. Buškempa. Run away. Open. Stání to, když se tam má. Jo. Nejde to otvoriť. Některé jdou, některé nejdou. Myslím, že jo, tak to má. Ne, mačkáme v kleniču. Ne, si ukáž takový čtvrček. Když mu rozprskneš hlavu, ty vole, vozej, tak dostane IKčko. Very nice. Na to, že to mám na Epic, se mi to zdobí také mázle. Zvyš si sharpness, když tam. Musím dojít zálež a zvyhnout. Zůstala sharpness právě na nule z nějakého důvodu. Před nami. To je náš, to je náš. Ale před ním. No, ještě před ním. Jo, tam je v oranžovém. Aha, on má ty pouz. Počkej. Task, first recon. Dajte mi sekundu. Demolition building. Demolition building. To si pojď mám představit, ty vole, tady. No, sharpness mám na 200. A, to bude tohle. Ocean blur, post-processing, epic. Jo. Vypněme. Pojď si za mnou, tady je jeden task. Break minus. Nevím, co vidí. Nevím, co vidí. Já totálně nevím, kde jsi šel. Kluci, jde do zpátky, zpátky. Zpátky, okej. Okay. Před námi, hellboy. Sleduju. Au, au, au. Aha. Já jsem myslel, že to je hellboy je predo mnou a leží. Tak, tady dojdete. Ale dokud to má americký hír, je to náš. Tady dojdete, tady by vám to měl čeknout jeden to, quest. Jop, object complete. Tak, jdeme na warehouse. Pusť, tak. To vím, vymyšlím kam. Len ta střelba v té dělky tak zkresluje dost. Ani ne, ty vole, mě to sedí. Tak ještě si musím potom poupravovat jako z audio. Ale ten poslední byl po nás, vole. Myslíš? Ten střílí tady někde za rohem. Kudá mením. Ještě jeden, více vzadu. Dva. Jo, dva. Měním. Minus? Blíž, za rohem. Dole. Další. Hlaraní. Přebijem. Dead. Jinak, když zmačneš alt, tak máš zadržení dechu. V kompandě jeden. Nemají opět 56? SKSu. To ti budou dál, ale zpět 56. No to je začátečnický kamp. Věř tomu nebo ne. Něco na rychlé. Rychlý loot. Čil nahoru Fred vzal si sebou Marky nebo ne? Já mu můžu dropnout jeden. Já mám jeden taky na výzvu z tebe, kdyby náhodou. Mám dva svoje, no teda. Jestli zmyslí. Vezmu testy. A už do koho vidím. Tak pojďte za mnou. Levo. Čalíjova. Asi já pojím do toho Hikogu. Lebo ten holopoint. Hi. Hello, Andrik. Dobrý den. Dobrý den. Hello. Tak. Koukám, tady jste už zónu, je? No dí. Nice. Tak, tady tahle bednička a do toho potřebujete hodit ten mark. Dotaz jako hru? Nemám. Mitras, security. Tak. Yes! Nice. Mark nemám. Vybral se si ty správný. Can I drop quest item? Já ti nemůžu dropnout ten quest item. A tak aspoň už bude vědět, kde to je. No, když tak to zajedeme trochu. A ne, počkej Fredo. Vy teďka děláte ten s těma trackrama, ne ten quest? No.
tak ať si, Fredo, čekni si zprávy. On to dává do zpráv, ten item. To sice jo, ale teďka asi, když už jsme jako in the jo, field. Jo, ale jemu se to hodí do inventáře v kempu. Jo, vlastně on se hází do stežky, do řítě. Dobre, tak nic, nevadí. Jdeme, jdeme dál. Posuneš tu tvoji tlustou prdla za dveří, dětný. Jsem se hrával v mapě. Jinak, bolci, už jste zkoušeli, jestli fungují ty čistě, ten čistě PvE server, nebo... Bezda no? Čistě PvE. Jo, teďka se čistě na PvEčku, tak. Super. Protože, nebo je na ten Joint Operations. No, jo. Vpravo, ve křoví. Perfect. 125, 30. Přímo, přímo ve křoví je někde. Za nami. Minus. Aha, dva vlevo. Ještě jeden. Minus. Flank čistý. Potom helbu, jak príjeme na základňu, mi ukáže, jaké máš ty nastavenie, lebo u teba to vyzerá trochu lepšie, jak u mňa. A to mám na epic. Ja úplne low nastavení. Mne to fungovalo, jak sme to hrali s Newfoldem. Dva, píčo, před dvama. Jo. Tak som to hral na medium. Za jako v tom mieste som jako šel nad 30. Jako nebo som byl, že 60, ale mne som nad 30 FPS. Máš co za grafiku? Já jsem dead. 30-70. Nice, to jsi unconscious jenom. Yeah, you will kill the enemy force. Headshot. Neboli to samé, co má ten Hellboy? Jo. Ah. Tak, VoIP, ano, ten nechám, ale já chci... Počkej, já ho polutím. Ty nechal, ať si pro ty věci přijde... On my se stejně bude muset odpojit, když se budeme ještě formovat zase. Proč? Proč se budeme se odpojit? Když se spolne na fopku a předí si to na AZ-ko, ne? Ve fopku se nesejdeš. To nejde ani to. Ty v moment, co z toho zapínáš, tak už se připojuješ na 48. Top. Oh shit. A ne, počkej, tu, takže to není jako v tom Warzone, tu se spolneš přímo jako do AO? Tu do serveru. Ty se spavnuješ ve fopku, ano. Ale to už je server. Ano, však ale Fredo teďka jak chcípl, tak on se teďka respawnuje na fopku. Fredo je s náma ve skladě. A ty, kdyby se chtěl napojit. Já, ale já se teďka bavím o Fredovi, vole. Já vím, ale já řeším tebe, víš. A ty Dilino, a kdo řeší mě, jako, já se teďka vůbec nezajímám. Družka, jablko. A Fredo, když tak si neber žádný gear a jenom si prostě přileje... Ne, jen hledám ty... Ten marker. Jo, když už to. Úplně dole je měl v obchodě, když tak. Vem si dva. A 40 lomek. Chceš šídlo nebo vodu? Dobrý, mám obojí. Prava? Řekněme, že ajíčka jsou tohle jako... dárné. Buď jsem slepa píča, alebo ty markery nevidím. Pořád žije? Šel doleva. Markery, pokud dávají borci, nechoď tam, nechoď tam, granát! Pokud to funguje jako v tom testu, tak markery vidí, že on svoje. Zdičí waypointy. Ne, ale já myslím na... Tracker. Jo. Na hoře máš zprávy a jedno z těch zpráv bude to od něho. Třeba pistole. Poběží po hlavní. Máme tu dalšího hráče, jo? S náma. Jednoho mám. To jsi ty. Okay, to jsou hráči, ne? Dajíčko? Kde? Antlačů? Jo? Myslel, že to byl on, vole. Jednoho hráče tu máme spolu. Střel mě, prosím tě. Nic ti neudělám. Okay. Jsem se léko, vole. Já jsem myslel, že to je ajíčko, bo dívej se, jak on vypadá, vole. Jo, teď jsem měl ten dojem. Než jsem ho první viděl. Tak, apply changes. Tak, oh shit, konec ulice, no. Hlavní. Jdem nice. Se podívat, to jsme to zase do toho inventáře. Počkej, jak se to volá čopa? Dojdi k LZ-ku a na mapě si dej, na které LZ-ku si bravo, dej. Bravo 2 si dej, to je blíž. Tak keď otvorím mapu, tak hej. Krása Mark 18.
Počkej, ty jsi double tapnul v oba dva, vole, jako jedním wait what? Možná, nevím, jsem si tím jistý. Vy jste furt někde pri moje mrtvala, hej? Hej, držíme tvoje. Nedochází mi nic. Ale chceš hodit? No ještě mám jako jeden plus jeden. A když tak mám potom kalach, no. Já jsem hovoril, že umrem jako děvka. Jste mi neverili. Tak to si spíš byl unlucky do té hlavy. Další vzadu, hlavní? No, tak ty vole, tak teďka ti tam jak to netrefí. Minus? No. Já nemám staminu právě zrovna. Mám kalašníka. A já jdu polutí ty mrtvoly, co tam jsou. OK, budu ti koukat. Já jsem se na Steam. No. Celkem spamujou raidy. Negativní reviews. No, protože kreténi nechápu, co to je early access, vole, a pičo. Mají potato kompy. No, tak někteří tam hlasali 3090 a podobně, ale jako hej. Ale dobře, ale OK. V pohodě, jenomže uvědom si, že to je 90% kreténů, co nechápu, vole, že mají třeba 6 let starý komp a ani jednou neupdateovali ovladač. Ano. Jako to jsou fakt úplně diliny vylízané. Co? Ještě k tomu blížím přímo, když chceš nakopnout hru a hra ti přímo řekne, hele, tady tvoje verze ovladačů prostě zkontruj se aktualizace, protože to tady je prostě stará a nemusel by ti to jít prostě dobře. Jo, říká to jo? Jo. Já jsem to právě poproklikl, takže jsem si toho nevšiml. Mě nič taky nevyhodilo, bo já jsem včera drivery kontroloval. Právě já jsem si celkem dlouho neaktualizoval drivery a právě na mě zrovna vyskočilo, že jako hej, tady tato verze má problém s DLSS, že špatně funguje v naší hře, updateu si drivery. Já mám právě verzi, co má problém s DX12. Nebo tak, jo. Takže já musím vyřešit akorát tohleto. Já vím, že já mám 533 nebo 538. Nechceš vodu? Ne. Já mám hydrataci na 37, ty vole. V mojej mrtvole jsou vodička. My tě nemůžeme lutit, to nejde. What? Ne. To je tvojí je to PVEčko, no, jako dává to smysl. Tak když tu sedím, tak se nažijem, když už tu sedím. Dobré, cez kraky se nedoběžať. Ty vole, tak dobře nežeru ani Irlo, ty vole. Ježišmarja, čokoládové sušenky, ježiš. Nam, hnedka čtyři, vole. Ale koukám, i když jsme na té PvE mapě, tak jsme normálně na tom. Tak to jsou normálně ty ostatní basky. Jo, jsou to. Normálně vždycky servery jsou po 48 lidech a 16 je z každé frakce. Jo. A to je jedno, jestli si PvE nebo PvP. OK, víš co, já jsem čekal právě, že tam bude nějaký jom výřez pro tu tvoji danou frakci. To už jsi vyludil, nebo? Jo, už běžím. Ne, počkej, to není on. No. Jo, buddy, where's your head? Nichols. Já už jsem teda na té cestě. Jo, už si ho taky našel toho frajera, co mu chybí hlava, jo? Jo. Přímo tady na fobku tady pobíhá borec bez hlavy. Hele, zkus ho pozvat do skvady, jestli není vole na stejném serveru, proč je ten frajer byl na našem serveru teďko. Úplně to bude Mr. Jakopo. To nevím, jaký měl nek. Já jsem se jenom zastavil, že mu chyběla hlava. On stojí u toho, ne někde kousek od airportu. Teďka je vyloženě u mechanika. No. Dobře, počkej, já jdem. Neboli jak se spawneš, briefingový stan a hned zatím. Jo, ano. Jak tam je nakladáček a auťák. Jo. Ty budu, máš stejný nick ve hře? Jo, normálně Raynor. El Anaconda requested to be friend. Tak. I accept to. Mám že complete. Výborně. O, frér si koupil hnedka největší edici, vole. Jo. Řekl jsem si, že podpořím. Což jako vzhledem k tomu, že jako díky jenom pana Fňufňuda jsem už měl tu základní edici, tak jsem za to dal jenom 60 eček. Já jsem koupil basic, iba. Já jsem taky celkem plev, protože já mám, tím že já mám tureckou liru, tak mi celá hra s maximální edicí vyšla na 54. Protože mám tureckou liru. Ano, on
Mr. VPN. Ne, já mám známého v Turecku, vole. Ty potřebuješ kreditní kartu v dané zemi. Zaplatit skrze oficiální banku. OK. Tak mi to známý udělal za 5 babek. Nice. No, ale vzhledem k tomu, že od té doby se s ním nebavím. Vzhledem k tomu, že vím, jak tady to funguje, tak rozhodně jako první věc, co beru, tak je ACOG. Smartman. A kde je ta bomba? Tak, a měl by tady být balíček na poličce. M-lock. Tady ACOG mount. Dej to sem. Protože to jsem zjistil během streamu, co... Cekem brzo, nebo koupil jsem si Eikoga. Nice, tak se teďka namontuju. Pošlejte si na carry handle. Shit! Hele, ten retractable tourniquet, ten je na jedno použití, nebo na několik? Nevím. Když je retractable. Eikog mount a... Nasadíme si Eikog. Poslední full zásoba. Jdeme dál? Yes. Okay. V nejvyšší edici máš kolik cash z začátku? 25 se mi zdá. Asi, hej, teďka mám 22.9. Tak já mám problém pod... Mně se neaplikovala ta support edice. Pozbíral jsi loot přes ty? Přes vendory? Handshake, od Handshake, abys tam měl mít zprávu, že jako... Hej, něco jsi z toho objednal. Handshake... Jo. Jožiš, fuj, toho je, ty vole. Je toho neskutečná mrda. Oh, M700! Oh, ježiš, já si jdu pohonit. Tak, a tady by měla být druhá bednička na to, na traktor. Okej, hotovo. No, díky. Já jdu pohledat. Počkej, já můžu pohledat. Store 181, 118. Jsme to obešli, ty vole. Tasks. Nevadí. Complete. Můžeme? Jo. 181, 118. Mně to jde na 30 FP. No. 50 na loop. Zprava? Absolutně, neradě by jsem bral spíše než ty pipskopy, tak 3D skopy a la Arma Ace. Před nama, vzadu, daleko? To strašně tankuje FPS. Ze stěnou. Minus, ještě jeden. Napravo. Ty vole, na železa, dobrý. Tak, leva, půra mrtvol, dokonce i hráč. Za námi. Půra. Aj. Zprava na střel. To jsem dělal hodně blízko. Tak, marketplace, to myslím, že bylo naště, co jsem potřeboval yep. Mít. Ne, convenience store. Marketplace, vyhodilo to... Jo, jasně, věci. Ale tásky, convenience store, ano. 171, 118. Před námi. Zprava? Dole. A ještě si takovou citlivost musím nastavit. Je dole. Já tu mám rovnou vůdu 1 a 6, LPVOčko. Hufty. Pěkný. Cvak. Zada? Ne, v baraku. V baraku bylo to někde. Tak, ještě jeden AR-kový, můžeme si nahradit vlastně někdy do pokaču. Desi. Teď nevím, jak mě vola netrefil, protože... Jsem na levo. Jo, trefil mi do hlavy. Vado. Žiješ? Vzadu, ještě žije? To je boss, vole. To je boss, Přímo v této budově, to je boss tu ten, vole, ten poslední, co byl. A Hellboy prežil headshot a Janě. No, jak jsem měl cykání v uší, ne? Říkám, co je? A jsem kouká nahoru, Ne, měl to být boss, proč to není boss? Ty kurva! No to nevíš, že tady jsou bossové teda. Jo, je tu, přímo v této budově, ještě na YouTube právě tím, o tom kluci mluvili. Protože tady, když vlezeš nahoru... Ale kuš. Tady, když vylezeš nahoru, tak tady něco někde bylo a teď nevím co.
Ale na 100% v této budově byl boss. Dobré, já jdu hledat ten kondenzátor. A buď to byl quest, anebo to byl nějaký loot. Grafik. Jo, to je možná ten klíč asi. Harkové zásobníky to někdo trupal. I Balgen. Shit. Já si musím trochu napustit kamu. Jako asi bych přivítal, vole... Prášeček je Balgin. A jeho silnější verze? Mrdal bych. Vole, tu toho je. Je. Co ty jsi zač? Aviatory. Náš. To jsou... Chceš je aviatory? Pojď si oblast. Další mrtvý hrač. A další mrtvý, ne, není. AKM. A vypadá v lepší variantě. Už já přicházím na AKčko. Dobro. Já se jenom dopiju, hnedka se přidám. Taky kalašník men. Už mám zásobníky. Jo. Můžu ti hodit SKS, jestli chceš. Mám AKčko. A nebo dva zásobníky do kalacha. Já potřebuji někde umístit AR-kový zásobník, aby se mohli mě přišel. Tak s papami jedlo. 171, 118, to venku? Jo. Necháš to? Fuje to. Convenience store, teda, co si pod tím mám představit? Držíš, convenience ne? Store, ne, convenience store, to je normální prostě, ty vole, jdeš tam prostě koupit, co tam, je to malinký obchod s hromadou píčovin levných. Něco jak blešák? Blešák ne, vyloženě, convenience store, ty vole. Směšaný obchod, ale bude jak tak. No, jasně, jo. To má v češtině takový kokotský pojebaný název, ten typ obchodu. 171, 118, ale my jsme stejně ještě vedlo. Samoška si chtěl říct, ne? No, v podstatě. 171, 118, počkej, jo. Ne? Venturi. Construction site? Toto? Op! O, lednička. Pičo. Ovaro. Jo, to je komplet. Jde, tady jsem to našel. Jo, prostě, že? Počkej, tak tam zůstane, se k tebe stáhnu. Já jsem totiž úplně někde v prdeli. Zrovna za zdí, která se nedá přeskočit. Vypadá hruška. Je upřímně, mi to připomíná hrušku zevnitř. Hruška Vietnam. Vietnam. Ahoj, Jeffe. Ty sklany jsou průstřelná, dobrá. Co je? Kde se lakáš? Na hlavní hromada? Jo. Běžím k vám. Bok. Au. No, je dole. Jo. Jo, musím si to tak natrigurovat normálně. Už tam skoro jsem. Tu grafiku. Ale já jsem si toho z Epiku stáhnul na Medium a už nemám stuttering. Respektive FPS dropy. Ani, ale keď to mám na... Musím to len nějak... Jako taky je pravda, že na Medium to letí na 250, vole. Blue. Task complete, nice. Hanzik, čo máš vejsť, čo když tak? Já to mám na tom, na předním čudliku. Hoj.
Vzadu, vzadu. Vzadu, vzadu. Pokud jsem to teda nepřebindovalo po updateu. Co vzadu? Tam má ten task tu. Kde je voice chat? Ale to by mělo někde v téhle budově mu to chytit. Už jsem to dostal, jo. To jsem vlezl. Dobré, takže ještě nám chybí gas station a máme hotovo, že? Jo. Jo. Tak jdeme, volíme na tu gas stationu. Venku hnedka někdo malá. Na hlavní asi, ne na vedlejší. Jsem za tebou, jsem tvé záda. Dávám Freda. Já na rohu se střetněme. Hi. Někde tu mluvili. A ty AIčka mají ale dobře prořízlou hubu, ty vole. Jo, rádi si pokecavají. Prvá? South East? East, 105? Ty vole, kde je ten keybind na voice chat? Já ho tu nevidím. Jo, je tam. He's dead. Ještě pod vežou. Dostal jsem. Jinak, hebo, to jsem si přebindoval na tu přední myšku. Ale právě teďka hledám, ale měl bys opamzal ty keybindy, protože tu mám svoje přebindování na českou klávesnici. Ale kde to bylo? Dávám se do kopy. První klíč. Já teď už mám nějaké klíčky to, ve stěžce. RGD 5, ty vole. No, tak je prdáci stručím, ale. Unicef. I to není fér, já chci sežrat taky zelých čokoládových tyčinek, vole. Problém je, že když jo, tak se podívám, ale jednou nejsou. Když jich máš 5 koupených, vole, a kousneš si jednou prostě. No puf. Přesně tak. Jdeme dál? Yes. Zase potom chodit? Nedá. Mají to lepší jak armu. Před náma dva, daleko. Jo, tak tam nevidím. Zašli někde doleva. Jsem mi ztratil. Trunksy, komu blízko? Alebo mi hrabe, vole. Já teraz by mě nepřekvapilo by mě to vzhledem k tomu, že jsem vykropil celý zásadník do květináče. OK. A. Tak když ani nevíš, kde je Tokio. V Číně. A trošku víc na bok, ale skoro si to trafil. Skoro. To jako to jsem měl hodně off day, ty vole. Jakože hodně off day, vole. Já nemůžu dostat kurva tu armu z krve, ty vole, prostě. Kdyby to byla aspoň arma, to bylo... já se automaticky stavím, že do formace, ty vole. Já nevím, já mám si nějakou neznámou důvodu, když si otevřím mapu, tak si mačkám po kapsloku. Skvat? Capslock je puštu to, nebo? Jo. Ne, vysílačka je Capslock, varme. Jo, ve skladu je to mapa. Já jsem tady začal drtit Capslock, vole, co to dělá. Dej mu, ještě žije, dej mu. Ještě jeden vlevo? Na hlavní? Já vidím. Tu je na místě, mi to kope. Ne, asi. Před nami. Je dole. Ještě jeden tam vzadu. Flankuju. Za bendinkou. Dead. A já jsem tu chtěl pít. To je taková kavarkové zasunutí. Uuu, tofu, ježiš. To už jsem taky neměl ani nepamatuji. Hej, proč mám chutě, ty vole, během téhle skurvené hry? Já normálně slintám, ty vole. Tak.
nejsi ty náhodou v přechodu. Ještě jeden, hand you know. Něco jsme minuli? Ačkej, hand over, aha, dodaj jej ten balíček. Jo. Tak máš mi zase do prdele. Ne, nešahej na tu krev, zruš to. Ty debile. Pravý, myslím. Dobré, takže jdeme na LZ-ko. Aha, odkud tu krev jako vytáhnu do prdele? Z prdele. Čo? Hanzik, večer Stellaris? Ty záleží na jak to vidíte, protože já mám zítra ránu. Aha. Tak asi určitě nie je to jak minule, že do pol jednej. No, znáš nás. Mně to nevadí, výjimečnou. Já mám volno zajtra, až čtvrtok ráno, čtvrtej jdem do práce. Ale vrátím se až pětok o týždeň. Vodička. Se dáme cold transport, 3 minuty. Dobré, to stíhnem doběhnout. Jak to víš, kde to vidíš? Když si dáš, zavoláš ten transport, tak ono ti to potom ukáže nad tím transportem, nebo nad tím LZ-kem, za jak dlouho tam bude. Jej, jak se podíváš na to LZ-ko? M-ko. Když se to říká M-ko, tak na... Nejsem si jistý, co teďka ukazuje jenom mě, nebo i bude to ukazovat i vám. Iba tebe. Lebo ty si to volal. Jak cupita, ne? Tu ťop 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 ťop. Já chci domů. Ano. Tak co, kdo zůstane teďkom pozadu, vole? Někomu zase zabrali místečko. Dvě minuty. Líbí se mi, že tuto není jako v Tarkovu. Ale když máš plné všechny sumky, tak on si tam stejně dá do sumek, ten zásobník. Tak. Mark the body, locate the body. Leave no man to behind. And the squad man just like them. Dobře, někde u Townhally, Townhallu jsme našli, je? Počítám. Tak Townhall bude nějaká věž. Townhall je u Bravo jedničky, co si pamatuju. Bravo jedničky někde, jo. Počkej, já se ti podívám na mapu. Myslím, že to bylo buď to 170 118, anebo 170 117, tam ty dva gridy. 170 118 nebo 117, jo? Jo, jasně, ty to neotevíráš přes M-ko, ty to otevíráš přes tab a mapu vyloženě, aha. No, a jako potom si voláš ty. Dobře, a to ale, když si ale když podříš M-ko, tak ti to taky otevře velkou mapu. Podříš? Jo. Víte, jak budete odlítat z Brava dvojky? Jo. Jo. Tak tím pádem jsme na stejném serveru. Viděl jsem teďka přilítat vrtáka na Bravo dvojku. Ne. My jsme ještě tam přiletěl. Počkej, se podívám, protože ono jdou na mapě vidět, Niky. Ne, dopravě, nejsi tu. No. Infinity, Kendall, Nichols, ne no. Teďka dělám ty trackery. Ve městě máme dva lidi. Okay. Hokyho a Tesáka. Let's get out. Ty některé ajíčka mají zajímavou víc. Mhm, některé vydrží jako skoro nic, některé zase vydrží až moc. Hi. Ahoj. A tak se tlačí nová kapuska. Yeah. 7 milionů euro. Ne, počkej, tam je jiná.
já chci 5-5. To jsi měl co, pancéřový trenky? Ano. Ty vole. Když je to jako obyčejný SPčka, v tom to jako ne. Teda než si to doděláš, asi stáhnu z toho jedna. Home sweet home. Home sweet home, Alabama. Jo, počkej, ale já mám mega inventáře, jsem nedostal jenom ty věci. Hovno, to je SKS už je vytuněné, jo, ty píčo. Tásky, jo, vendors. Tak, charakter. Kalašníkovo zahodit, taky zahodit, taky zahodit, to si vezmu do ruky. Tak jeden, dva, tři zásobníky, další dva tu nechám. A on ti dá další attachment. Attachment, další task. Ano. One of Towns Warehouses 17. Dobrý no, tak jako 30 mm prstan. A já si jenom o tu vole, Eikogane SKSO. Fuck you. Ty hraješ co? Taky to? Jo, spolu hráme. O, oh, mega baťoch. Ještě větší baťoch. O můj bože. Jdeme vyhazovat věci, které nechceme. Věci... 3 plus 1. Já už to chápu. Oni to mají teda jako dobře vymyšlené, že si můžeš dát baťoh do baťohu do baťohu. Ale ty větší baťohy, jak mají sloty na zbraně, tak přijdeš o ten slot na zbraň. Demolish building test. To je co? To je... To jsem za 160, zase to jsem za 120. Ochrana tier 3. A to je... Myslím, že lepší ochrana to zatím není. 3Ačko. Ty dostaneš, ten tvůj základní armor je lepší než to, co dostaneš z lepší verze, ty vole, what the fuck? To je fakt? Jo. Není 3Ačko horší než, tři, než, než trojka? No to sice jo, jenomže ty máš platy jenom vepředu. A ten základní, tak ten má platy vepředu, z boku i vzadu. A teda jako o 4 sloty více, no a je to z oceli, ale... Počkej, já se podívám na Rikona, hovno Rikona. Ten body armor. Já si jenom zajdu počítat, hned jsem tu. 6, to je 23, to je 3 plus. Je taky jenom zepředu, ale... Já si jdem pěkně krásně Eikok kupiť. Nezapomeň si koupit na něm modlu, pokud ho nechceš dát na handguard, na Kryhandu. Protože jako to má taky svůj vibe, nebudu lhát, ale víš co. Black Hawk Down? Flat top. Hey, kok. Ne, kurva. Los Dementos. Aj. Handlock. Dobře, jsem pochopil. To vím i kde hledat. Lost and found. Find Kanora Sinarata. Location search any leaves gather information missing in the window. Understand. Unequip.
Critical failure dude. To byla blbosí. Já mám z nějakého důvodu na šťouře ekvipnuté kalhoty. Na šťouře ekvipnuté kalhoty? Ano, slyšel jsi dobře. Když máš šťouru ekvipnutou v kalhotách. Zdechni ty sráču! Já nevím, kde jí hledat, ale... Já jsem ancel, hope, waiting for news. Gas is cleric in the local construction shop and was seen during the final stage of evacuation. Tak kačko predáme. Zásobáky predáme. My myslím, že budeme muset se dostat na ten, na... Joe, máma. Netuším absolutně. Ne, absolutně nevím, nemám tušení, kde jí hledat, jako. Na tom convenience store ne. Takže já se dělám pořádek v inventáři, potom se tež podívám. Jestli někdo z vás dvou domů mi lépe anglicky lost and found, kde bychom ji měli hledat. Lost and found. To říct, já jsem vyblel. Tak se přijde ku nám. Construction shop. The lesson during the final stage of the evacuation. In the local construction shop, ale no. To není nic jako specifické. Že tam byla viděna na poslední krát před evakuací. Remember we are the... Hope they left behind waiting from news of the construction shop. Ten jsme ani ten ani nevím kde hledat. Ale construction shop, já mám za to, že jsme ho objevili. Jo, nevím, no, opět. To by mělo být někde u construction site, ne? Poblíž. Ten je kde? Ten je 171. Když 171, 171 levý horní, respektive jednička. 171, 171? Ano. Velká šedá budova. Oh. Sorry, 171, 117, zase jsem kokol. Já si říkám tyhle úplně nahoře mapy, říkám to já, děkuji. Tam bylo dopad UV, nebo co to bylo to červen, to bylo dopad automovky? Ne. Ground Zero. Někdo tam jde. Někdo tam jde, nevím co tam jde. Dobře, tím pádem, jestli Hanzi měl pravdu, tak my budeme hledat. Půjdeme na Bravo jedničku, půjdeme sem. Tak. Počkej, tak zabrl na Hanza, keď... Hanzi, kvůli jsem posílal, nebo je to zatím... Jo, ale teď my se musíme vrátit do hlavní menu, ne? On ještě říkal, že dělá něco. Počkej. Ty jsi říkal, že děláš to... Mě vychcípal. Mě to píšu, že se zapridal Hansku nám do skvady. To jo, do skvady jo, ale ne na server. A je mu to dávat tam, možno, že joinuť do skvad. Však pohodě, je nám sifli. Protože ve hře, ale ty a, ale z menu, víš, jak nám dostať? Lebo mě to písalo, len vy jste se... Jak jsem na to klikol, už mě to pojilo, tak... Jo, mě to nevyskočilo. Vy jste se odpojili a mě to vyhodilo chybu. Fuck this fucking game. Everyone who fucking plays it. Ale Hanzika nemá mezi přítelmi. Ej, já mám bordel v tom inventáři, ty kokot. Jo. Ne, Češi kupujou pro naší armádu augy, no ty král. To není pro naši armádu, oni akorát odkoupili nějakou část toho koncernu. Humus. Tak tady budou běhat, vole, rybáři, vole, s augama. No a? Rybáři, nebuď tak negativní a buď rád, že to nejsou L85, vole, jo? Ale L85 a trojka už je good gun. Už tam vychytali ty chyby. Ale my bychom nekoupili ty dobrý. My jsme koupili A1čky. Hele, a jednotky už mě vyjde. Fredo, to říkali už u tý starý. To je fake news. Ne, oni to jsou dobrý zbraně na boj...
někde. Ale jako ty podmínky v ostatních zemích, jako třeba písek, voda nebo vzduch, tak značně snižujou jakoby tu funkčnost. Já si vezmu více těch nábojů. Určitě o tom dokument. Tak já si berem 90 plus za nábojou. No, tež, jako 3 náhradní plus za 4 vás taky munice. Já mám 4 zásobníky, no 5. A jak si s tím, že či mám balistiku OK? 7,62,39. A, Hanzi bude s náma. Jsem věděl, že vě se připojit. Tím parem, máš jaké questy? Já mám ty základní. Akorát se umím udělat ty trackery, takže mám tak samo jak Leave No Man Behind teďka. OK. Místo těch trackerů. Bohužel u toho dalšího mě offly. Jasné, tak klidu. 7,62,50. Aspoň víme, kde ti to hledat. Tak, kde mám M-fakt? Tu mám M-fakt, tak do toho sám bandážku. Convince to. A kde mám jebal bych? Tu je jebal bych. Já, mě. Cože? Tak, krvičku do toho, do secure kešky. Prozatím. Sejdeme se to u helipadu. Já jsem teda se tam i odběhl. Splint. Nezapomeň se dožrat ještě. Ne. Žrádlo jsem si vzal, ještě vodu. Hit 2 tače. 56. Kurva. Kde? Všadě. Všadě. Na místo you jsem dal drop. OK, v Rush backpacku budu mít SKSO a M7 stovku, jenom si ten baťoh nesmím vzít sebou do boje. To se mi stalo v Tarkovu, ale nedával jsem pozor, píčo, a vybil jsem s baťohem narvaných vole krejtama. A co teď? No, ne asi, vole. Prděl těžká, píčo. 190 kg a teď běž přes celou mapu. Jediný raid, vole, který jsem dobrovolně čekal 40 minut až úplně do konce. Asi může být. Hello, Mr. Hellboy. Hello. Já jsem ještě neskončil s bordelem. A, Klingový Kalašnikov. Jo, zase si ten, co nám dropnul, nechtěl jsem mi teďka tu zičťouru. Je to lepší mi ten Kalašnikov. Oj. Jako na ten kalach máš alespoň všude munici, no. Právě. Na druhou stranu jako zase attachmenty. Tak attachmenty taky jsou nebo? AK-74? M-ko. Ne, M-ko. A proč má 74-kový kompenzátor? Lebo. A proč má to plynový koleno vepředu ze 74? Ty vole, mám to na Epic a z blízkosti to vyzerá jak vybruta. Hele, já bych si tipnul, jenomže píšou tam AKMN. Takže to je postavené na 103. Takže šuš. A. Já mám takový roje, že to jsou, že to je jako vymodelované. Pojďte, jako zbraně tady mají dobře udělané, protože na tom spolupracovali s frajerem, který dělal AI na kod Modern Warfarech. Jinak jo, když se do toho koukám, tak že, tady... Že kod Modern Warfare mělo AK Beta, který bylo doslova... Ale pozorám, že Hanzik in the Tiger. Maskač? Jo, jinak AK stovka je... To je ta exportní řada, no. Má to vyloženě cover AK stovky. Nejenom exportní, to je vyloženě modernizace série z té je AK-74M, z té je AK-103, 101. Takže tohle je 103 vlastně. 103 akorát prostě má dřevěný handguard. OK, s tím dokážu. A tělo pro pevnou pačbu z nějakého důvodu. Ne, není. Ne, není. Není. Podívej se na to tělo, to je AKM-kový tělo. MN-kový. Když už. Hold up, já si někam... Mě spíš zajímá, proč je ten červený pružek na tom zásobníku. Lambo Tracer. Červený pružek? Jo, ze spodu máš. Moje blbost, je to správně. Ze spodu. Našel jsem... Tělo všim žem?
fotku na internetu. Snažím se udělat si pořádek v inventáři, protože já jsem, vole, proklikal úplně všechny zprávy accept. Jak se zbavím toho zrnění a ty grafiky? Vypni si DLSS-ko. Jestli musíš ghosting. Ne, mě to robí taky bodky. Když si vezmeš DayZ-ko třeba, tak když jsi měl vysokou gamu, tak ti to zrnilo. On myslí tohleto. Jdeme z toho kůl. Tak co, už jsi zavolal ptáka? Čekám na Kyoshi. Šahy na mě. Mám otázku. Když je to česká hra, je tam Almighty vzor do našich podmínek? Ano. Zatím jsem ho neviděl. Dobrý, přesně řečeno, Vesta tu je. Neboli když si vlezete do... Vesta je, no. Cáš. Vesta tu je v pětině? Ne. On myslel asi vzor 58. Já se nebavím na skáči. Já se bavím o... Já jsem myslel 58. A je ve hře, okej. 58, tak to jsem tu ještě neviděl. Můžeme volat, já bych si mohl jako dopasovat, co ty jestli tam, ne. Tam bude jako... Ale je to škrobík malinký. Já rybářský díl a 58, tak jste měli hráli do baráku. Nebo na odstřelování. No nebo no, dát si na to 8x12 Leopoldskou. Uh-huh. Namířit na dav lidí. Vystřelit a modlit se, že aspoň někomu trefíš nohu. Jo. No. Je, já mě něco štíplo. Boj, jsi nasrát. Jsem dneska synovco by to vysvětloval, co je ten. To je Lidl kampaně. Tu si naše zaznamy, ne? Ne, jsem jako... Jestli je něco, co teď hrajeme s klukama jako společně. A říkám, no Warhammer, to tě zajímat nebude, ale... Ožíváme se navzájem, hej. Lidl Company, vole. Lidl Company, říkám, no. Já ti toho... Ne, ale ten frér, co šel do středu mapy, tak už tam není. Zmysl. Divný, asi to bude zabíjet toto. Ne, tam jsou elitní AIčka, ty vole. A jinak borci něco mi říká teda, že nejsme na tom PvEčku. Protože jak to po mě chtělo join squad, tak sebe normálně na tom Warzone. Pohoda. Ne, když mačneš top, tak tam máš joint operation. Bravo, no, že joint operation. A jsme to zkoušeli před chvilkou, že jsem skoro. Go. Vy takhle zničíte rýžový políčko. Ne, tam je přesně 2x2 metry, které jsou bez ryže. Vietnamské minové pole pro ty vole, pro ty máky. Tak, no. Já si to jenom označím pro sebe tady, co 716. Jo, oni tam udělali helipad. Oni s tím počítali. Nebo já tam zkusím nějak navést tu cestu na... Ty potřebuješ k té vorajenské věži a ty story, že? Nebo ty místa. Rozbitý ten. Jo. Rozbitý barák. Pohodě, já jsem se tam hodil. Kdo z vás hrál Hidden in 2? Hidden in Danger House? Hrál jste? Nehrál. Jo, hrál. Ano. Jo, hrál. Tenhle jsem to hrál jo. I v Moťáku. Jste, já nevím proč, ale když jste šli tím režimem, tak jsem si vzpomněl na první misi stezka přes bažinu. Hrál. Jo, výborný. Ty jsi doma teď, holouši, nebo jsi v píči? Jo, jsem doma. Jsem doma a dostal jsem antibiotika. Ty krávo, co pak? Tak nevím. Před nami. Nevím, kdy poletím. Vidíme, jestli se to bude. Internet se ti nějaký jebe, nebo mě? Náznaky zápalu... Náznaky zápalu plic. Mně se jebe. Tak poznáš, že jsem doma. Oj. Jebe se nad. Ty vole, ale to je... Oni střílejí na spíť. Jo, střílejí. Už vás někoho stihli trefit? Jo. Shit.
Už se slyšíme? Jo. Před náma? Au, z boku. Na ní nevím odkud. Minus, dostal jsem do těla. Já těž. No. Doma. To jsem, kde jsme skončili? A krešlo mi to. GPU crash. Opět, tak my se aspoň dáme dokupy.